kouškem venku, před hodinkou jsem vstávala a už mám trošku i víc energie, protože jsem předtím byla jak mrtvola. Takže tak, dneska je teda v plánu jenom takový pohodový den, zajet se sesinkou dneska a zítra, protože víkendy si dělám box sama. Dám jí vodičku a seno do výběhu a nejspíš se půjdeme projít, nebo jenom tak pustím na trávu do výběhu a chvilku tam u ní posedím a půjdem domů. Takže nic moc, víkend, ale já teď se synku nejezdím, protože měla nožičku, takže ji teď jenom lonžuju, 2 měsíce mi stála. A já ráda žiju docela. Má se synka občas má dost energie, když delší dobu stojí, takže je to prostě kůň, který potřebuje hodně pravidelnou práci, ale hodně pravidelnou práci, skoro každý den za ní jezdit a něco s ní prostě dělat. Prostě zaměstnat jí tu hlavu, jinak dělá docela bordel. Vzali s kamarádkou pod sedlo. Já mám sice nahranou jenom kamarádku, jezdila jsem i já, ale byl jsem mobil, takže nebylo to na co nahrávat. Ale jinak sesenka byla svým způsobem hodná na to, že nebyla pod sedlem 2 měsíce. 2 a něco. No, uvidíme, jak to bude dál, ale ona se bude zlepšovat, ono to se u ní trvá většinou delší dobu, ono to trvá tak měsíc, někdy 2, jak kdy. Ale zlepší se to a dá se pak i normálně jezdit, jenom prostě jak delší dobu stojí, tak je tak, má hodně energie, fakt hodně energie, která se bude muset vybít.